Střih. Takže čau lidi, vítejte u dalšího videa na Team Fortress 2 a dneska tu jsem bez Easyho, lebo u něho v Brně je neskutečné teplo a já to chápu, protože já jsem taky nenazačil, když byly úplně tropy u nás v Česku. Je to fakt hrozné, se nedá ani mluvit, jo, takže já Easyho naprosto respektuju a vy ho respektujte taky, prosím. A asi možná jste si všimli, že to mám tak kdyby roztáhle. Tak je to tím, že jsem si změnil field of view, neboli úhel pohledu. Je to samé i v Call of Duty, jo, v FOVčko se tomu říká zkráceně, nečekaně, Hysáme, ty jsi tak chytrej. A takže tak, a ne, či to fakt není, dá se to normálně napsat do konzole pěkně v Team Fortress a změní se to luxusně. A jo, takže už dost kecání. A jdeme hrát, vidíš, že já hraju a kecám zároveň. Ha, chtěl si vzít lékarničku. No to určitě jako. Tak, zabereme si to. To je spy. Není to spy. A ty? Nejsi spy taky. A ty? Ne. Dobře, zabíráme to luxusně. Oh, jo, to ty tak ty měš žducháš. Jo, takhle. No aha. Takže ty mě budeš ždouchat, jo? Kurňa! Georej mě zabil, ta svině jedna. O vole. Co je ty? Heisle jeden. Georej. Taková svině, vole. Co říkal? Co jsi říkal? Taky jsi to rage kvůli Elučku na pásmu. Jo, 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 taky. Ahoj. Ne, daj já se zvačkou. Hysábe, že já jsem koukal na tvé video, jsem i vyl. Cool. Desně. Dobre, to je fajn potkávat tady fanoušky. A Georka. Georku na LU 188 už seru, je to na hovno. Taky. Jo, jinak, kdo neví, co je LU 188, tak to je server. Na DayZ. Jo, do army. Určitě jo, většina z vás zná, protože Sofie už se o tom bavilo. Georku, nech mě domluvit, do prdele. Tě sníma se. Takový simulátor zombie prostě. A ten server stál za hovno, protože tam jsou sami cheatři, takže tak. To je vůbec úplně by the way, ale nevím, proč to říkám, to je jedno. Jen abyste věděli, abyste se měli tak, co je LU 188? To je nějaký přípravek k mytí vlasů, nebo já nevím, tyjo. Tak jo, už hrajeme konečně, už se budeme soustředit na hraní, serem na Georka. Aaaa, fuck me! Tak. Vletíme tam po hlavě. Neeee, to je podvod. Pojďte vy, ty to dáš, pojďte, pojďte. To dáte, no tak. Jo! Medic? Možná? Halo? Ne, uhasím vás. A počkej, ty mě... Já ho uhasím, on mě nevýluje, no to pš, tak to je bordel prvního stupně to daleko. Ty zhoříš, a já taky, na! Sakra, škoda. Hehehehe, jsem zhořel. Zase nevím, jak dlouho natáčím, tak 4 minutky. Takže opět si dáme třeba 15 minut, tak jo, ve 24 třeba končíme. Ta-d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 a-
jedno, ty dorostou, že jo. Tak. Jedu na C, i když je zamknuté, ale bude tam dost lidí třeba. Bude prdel. Čau! Tak jo, kdo tu jde? Kdo tu jde? Tak jo, jde tady nějaký chytrák? Co ty kamaráde, moc si nevěř jako. Au, sentrinka. Ne, běž pryč. Pozor, na střeše Bčka je Demoman. Demoman. Cool. Ne, vyskoč tu, ty pako debilní. To já tam jdu znova, s 23 životama. Cool, ne? Ne. Čus, už zase. Ne! Tak, to bylo chytré. Se povedlo, i když jsem tě stejně zabil. Tak jo, to je cool. Já bych měl jít na Bčko. Na Bčko půjdem, ano. Počkej, ale to už obsazuju, no a co?
Isáp, Koreko, let's go full HD, to víš. To víš, no, to můžu, to jsou jen ti lepší. Ne, já tam ještě nedoběhnu, nebudu asi z toho tří obsazování, do prdele. Ne, takový kousek, no to mě poser. Ach jo. Co ty děláš, co ty kluku? O, drž jsem se odrazil, do prdele, jsem tady stih. Ah, shit. Škoda, že ho to nezabil ten odraz. Víte, to musíte umět zapírat hrát, jako, nejenom V plus M1, a.k.a. držet tlačítko 2TV a tohle dělat. A běhat po mapě. Ne, musíte takticky na ně, takticky. Tak, třeba Flagger má zadní vrátka s Gayburnerem. Ne, jako nic proti. Jo, tomu bych se chtěl vyjádřit, spousta lidí z vás mi psala, že jako, co máme proti Flaggerovi a tak, že ho nemáme rádi, tak to není vůbec pravda. My se máme rádi, já mám rád jak Flaggana, tak Sonyho a oni to samé, doufám. Ne, ale my se jenom tak trolíme, víte. To je takový přátelský trolling. My děláme, že se nemáme rádi, ale přitom bychom se nejradši snědli. Tak vám to řeknu. Takže já, Flaggan a Sony jsme kamarádi. Jo. Do prdele, sentrinky pokakaný. Tak já jdu tudma. Bude asi nejrozumější. Vidíte, i ten heavy má rozum, ty vole. Čus! Ne, don't kill mach, ale no tak. Jo, je mrtvej. Asistence, tak. Hello. Čus. Ne! Kdo? Sniper? Ježišmarja. Víte co? Změníme si klasu a nehrajeme furt za to samé. Spy. Dáme si spy. Já jsem za něho... Co to má s tou rukou? Tak to jo. Tak to je celkem cool, no. Za spy jsem dlouho nehrál. To vypadá ale fakt komicky. Tak jo. Georg byl levý. Georg byl za cool. Tak, kde půjdu? Bych mi to tady mohl zničit. Počkej, já zničím nejdřív tady tenhle. Co to máš za epickou zbraň? Tak. Čus, ne, ne, nezabij mě. Ne. Čau, zkus mě zabít, co ty na to? No, do prdele, to stihne ještě. Sakra. Cash mate. Tak zkusil jsem to, že jo. Tyjo, jak tam máš ty náboje? Komejte to. Jak to tam sype, ty vole? A jako šéf. Tak jo. Tak jo, zkusím to tady zničit, i když moc šanci tomu nedávám. Hello. Ne, nezabij mě, Pyro! Aspoň nějaký dispenser jsem zničil. Vůbec to nějaký level 1. Ach jo. Co ty tady děláš? Myslíš, že z toho mám strach, když máš tak malou životu? He. To jsi podělal do tvojí plešaté hlavy, kamaráde. Tak. Já chci něco sapérnout. Tak. Jdu zase za toho. Ne. Tak. O ne! Ne! Jdu za... Za demomena třeba. Co? On to drží v jedné ruce, takže tady máte tajemství, dámy a pánové. On to nedrží ve dvou rukách, ale jenom v jedné. Teda tu druhou nevidím aspoň. Každopádně abych se co nejradši pokusil jim zničit ty sentinelky, ale to asi nebude možné. Oh shit. A jo, dobrý, hitnu jsem toho. Co si? Koho sik? Tak. Nemám čas, pak odpovím. Tak. Tady mám duel. Ne! Cože? On mi dal kritickou. No tak, jdeme zase za Pyra. Pyra je prostě nejjednodušší a já se teď nechci nějak to zatěžovat něčím. A máme jenom 2,5 minuty na... s tom, na obsazení a myslím si, že to nedáme. Jo. Ne, Gayburner, no tak. Ach jo, nemám rád Gayburner.
Gaborner nemám fakt rád. Čup! Oh! Gaborner je celkem srabácký jako. Když to tak vemete. Jako chápu, že za něho lidi hrajou, se jim nedivím, když to tak... Když to jsou takové killy, že jo? Když někomu jdete dozad, tak ahoj! Flag... Třeba se nedivím, že to má flygun, když on má takový... Když on má tak rád zadní vrátka, tak jenom dozad pěkně půjde, je kritiky a je to doma. Šup. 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 Flérka do zdi. Tyjo, to nepůjde. Stůr má dostat! No tak, už jsem zase mrt. To nemá cenu, tyjo. Počkej. What the fuck? Bože můj. To nemá cenu. Vaj Georgu Držubu. Georgu Držubu. Tak. Sedí mě záda ještě k tomu, no to mě... No jasně, zase jsem mrtvej. Do prdele, běžte už. Sakra už. Mě to štve jako. Ooo, já jsem ho zabil. Někoho jsem zabil, nevím. Já spy to byl. Wow. Wow. Tak jo, zkusíme jít za soldiera. Ty vole, tak to je pěkný penis. No ní? Ooo. To nic si s tím moc práce nedali, dívejte jak to dabí. Je to hnusné, že jo? Vím, že asi ho ohně z vás bude protestovat, dej si to zpátky, asi si to dám zpátky. Uvidím. 40 sekund, to už je spíš čas se schovat, jo, než bojovat vůbec. Tak vám to řeknu asi, kluci, tohle je realita. Tak, kde máte ty sentiny? Tam je. To prdele běž! Jo. Ne! Tak jo, já si jdu schovat. To bude asi nejrozumější. Kde se schováme? Někde tady bych mohl. No tak. Ty vole, dobrý. Tak. Jo. Tady mě sice všichni uvidí, ale... Co? Ten už se jde taky schovat. Ne, já jsem spadl! Já jsem spadl! Zrada! Zrada. Tady mě nikdo neuvidí, doufám, do prdele. Hele, pojďte se nahoru, no. Nepůjde to, co, kluci? Ne, už zase tahle mapa. Možná to nikdy nekončí, nebo co? Ach jo. Yeah. Já lítám jako drak. Co ty do mě střílíš, ty chumají? No? Ti dám do mě střílet, jo. Tak. Musím tak machat, jo. Tak jenom... Au. Ach. Tak. Puste mě na ně! Vypuste psy, a.k.a. nás. My jsme psy. Tohle je banda psů, toto všechno. Tak. Jop. Tak. Yeah. Hej, Sabe, to nepřeskočíš. Co mám přeskočit? Hle! Já si tohle myslím. Hle! No nic, jdeme. Jdeme hrát. Ale tady nikdo, jo? Bacha na to. Aha! Zrada! Svině. Jedna, o, máme nějakého toho týpka. Proč nemáš Abercharge? Brouku. Ahoj. Chceš kritik zažít? Tak jo. Proto je to na hovno, ty vole. Nějak ti to nestřílí. Okay. Nebo střílí, ale já nestřílím. Nebo střílím, ale nefunguje to. Počkej, jo, dobře. Ne. Nezabíjej mi pirá, teda medika. Když mi jde. Nech toho, já ti říkám nestřílej. Jo, nemám naboje, dobrý, ne? Tak, tady se vem od tebe. Mejde jeden, já ti dám, že mě budeš střílet! Sebevrah, like a bitch. Ale dívejte, teď jim jdu dozad vůbec. Neví, ví, do prdele! Ne! Tak. Yeah. Oh shit. No nic, dohraju tuhle mapu asi.
a to, ať mám předtočeno, ale takže se nerozloučím s váma vlastně. To je škoda, co? Se s váma nerozloučím asi. Pojď. Ne, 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 on mě zabije. Nezabiješ mě. Cože? Spaj, ty vole. To mě pokakej, ty. Ach jo. Nebo víte co lidi, já už to tady ukončuju. A mohl bych zase natočit něco jiného. Takže jo, já to tady ukončuju, takže lidi, pokud se vám video líbilo, dejte like a tak dále. A loučím se s váma, takže mějte se a ahoj. Teď musíme hledat to blbé tlačítko, jo. Tak čau.